Já potřebuju jednoho jediného nového vojáka, který ho tady prostě nemám. A tím vojákem je ten těžký, ten heavy. A ten mi zemřel včera u bose. Takže jsme bez heavyho. Za to máme snad 3 snipery? Jo, 3 snipery mám. O, dal jsem jednoho pro jistotu. To jsem tak hezky zkrášlil teďka. Jaký fešák. Uši tu má snipera. Nikol tu má scouta. A Tomáš včera zemřel. No nic, my se vrhneme na další misi, kterou je The Crucible. To volitelný ten úkol je pozbírat všechny bedničky, což bude teda zajímavý. A máme zabanovanou Mikaelu a Gabe'a, dokonce hlavního našeho borce, máme zabanovanýho. Musíme mít ale Sida. Tak. Berem Sida sebou. Berem Ušiho sebou. Berem Nikola sebou. A vezmeme sebou pravděpodobně. Já jsem chtěl vzít tohle Augusta, ale vezmeme tady Fabiana Flipa. Tak. To by nám mohlo stačit. Teď si to zkoukla, je to spíš For Honor 2.0. Listen up. Diaz preaches teamwork, but I've got a different gospel. Sink or swim. If you can't pull weight, don't expect pity, because the grubs won't give you any. Now, it's proven time. Jsme změnili prostředí. Oh. Uh-oh, nový nepřátelé. Fire it is. If we're gonna tangle with Ukon, we need better armor and weapons. Grab the gear and watch out for those nemesis bombs. Oh. Okay. Takže závod s časem trošku. Náš drahý ušák. Uši ušák by mohl. Ahoj. Čau uši. Ahoj, vítej. A u srdíčka to bolí, protože události kolem roku 1878 jsou moje srdcovka. A viděl jsi vikingy, nebo jsi ten historický puritán, který na to nekouká? A Nikola bychom mohli poslat dál pro tu bednu asi. No, on to stejně nezabere v jednom... Zrovna jsi na misi? Jo. Zrovna byla příležitost vás vzít na misi. Dokonce mi to zakázalo vzít mé hlavní postavy, teda kromě jedný. Takže jsem vzal naši skvadru. Ten, co to má načtené z knih a Max Herr. OK. A jako vikingové byli sem tam nějaká... to mě bude hnát hodně, ty kráso. Sem tam byla nějaká jakože historická přesnost. Nebylo to úplně vycucaný z prstu všechno, samozřejmě, ale to je těžký, no, jako. A nevím, já mám vždycky problém s tím, že nějaký film podle skutečných událostí a lidi si to pletou s dokumentem. To není dokument, je to film. Dáme menší...
dáme kratší ten Overwatch, páč bude mít větší šanci se trefit. Kurňa, s tebou já bych šel sem, ale to tam dostaneš na kokos. Nebo bych zůstal tady s tebou a tady taky zůstaneš lehce na kokos. Co máš vůbec, ty bláho, za... Co máš vůbec... za schopnosti... Jo, Unis vidí. Jo, OK, to je dobrý. Jo. Teď jsem to pochopil správně. To je ten leech. Zůstaneme tady. Zůstaneme tady, můžeme tady zůstat. Ne, koukám, že teda Gears Tactics asi evidentně velmi nelákavá hra pro mnoho lidí. Což je škoda. Proč mi to docela baví. Vezmeme to pistolkou. Abychom si neplýtvali náboje v pušce. A... Musíme jít sem. Čau, Čempio. Jsi propadl. Strašně ti to baví, to je první tahovka. Je to super, ale... Mě to baví hrozně, no. Jenže ono nemá moc smysl to streamovat pro 4 lidi, že jo? To je takový jako... Co si budem povídat? Nic moc. Tohle... Jsme krásně dorazili a mohli bychom, jo, ale vidíš to. Ušáku, ty bys mohl vlézt sem hlec. To je jedna věc. Ty bys mohl vlézt sem hlec. Tím pádem získají ostatní akci navíc. Tohle to je, jo, když ho zabiju a nebo ho srazím dolů, tak jednotka automaticky přebije, což je super. To máš super schopnost uši, ale to je mi teďka k ničemu. Podle Twitche je nás už 5. No, to vidíš to, to je krásný. A včera vás bylo 9 a normálně tady třeba 20-30 lidí. Takže pro porovnání je to výrazně méně. Proto říkám, že to lidi evidentně asi nebaví. Nebo ona bude mít lepší, tohle to má větší damage, ale s pistolkou mám větší šanci na zásah, ale neudělám takovou pecku, no. Neudělám takovou pecku. Nicole, to se hodí vlastně. Mně to došlo až teďka. Nicole může dávat mini. Jak to funguje? 6. Já ji můžu hodit. Počkej, jak to zkusíme. 5 kol. Uvidíme, vyzkoušíme. A on stejně po nás bude střílet, takže to je fuk. Jo, počkej, on dostal šrup. Kde dostal šupanec? Ty jsi ho trefil, uši. Shit. Uši. Tě přesunu.
Dopadl. Takovou. Je tady někde dole? A s vodou si moc starost nedělali, ale to proč, že jo? Tak kdyby tady byl dole někde, tak by to bylo dost dobrý. Ale asi není. Si vemte, že děláte tu mapu a tady prostě na místě, kde nikdy hráč nebude, nikdy tam nevkročí, tak stejně tady uděláte takový detail prostě hezký. Když stojí přímo přede mnou. Asi sniper. Dobrá, takže tento schytal. Máme nějakýho... Já jsem si vlastně nevzal žádného healera, co? Mhm. Já jsem si vzal... Nice. Já jsem si vzal lidi, co jsou pojmenovaný. Ale nevzal jsem si žádného healera. Tak, tady mi to hlídej, ušáku. Když to vezmeme, tak to spustí další nějaký ten. Tak to radši vzít. To radši brát nebudeme, i když já mám takový pocit, že ono to spustí tak jako tak. Tady bude truhla? Jo, tady je truhla, ok. Takže bychom se měli, a tady je další truhla, ok. A každopádně bychom se měli spíš směřovat tímhle, nebo spíš ubírat tímhle směrem. Jsem chtěl jít sem teda, pokrýt tohle, ale pravděpodobně půjdeme sem. Mám tam tu bezva schopnost tím laserem? Jo, tu nemáš. To víte, že jdou. Ale máš granát, takže ho asi použiješ. Tak, checkpoint, checkpoint, checkpoint. Hele, ušáku, čas na granát. Jo, počkej, to nejsiš ušáku. Jsem malým hodil granát. Aha. To jsme na blbý po... Tyhle, ty daleko moc nedohodíš, co? Můžu zabít jednoho a nic neudělat tomu druhému, nebo dva skoro úplně zmasakrovat. Také dva skoro úplně zmasakrujeme. Výborně. No počkej ale. Tohle je ale prekérka, já se tam nedostanu. Oh. Jedna, dva, tři, čtyři. No počkej, tak to OK. To budu muset možná restartovat. Protože tam, jako dostanu se tam teďka, ale... Už to asi schytá trošku. Kurně, tak to jsme nevychytali. Aha, jednu. To je ten optional, tak jednu aspoň. Ještě, dobrý, tak... Jsem tě tam poslal... No jako nemusím, ale... A nebudu ani teda. Ou, ty jsi pěkně na kraji. To je docela jako... Možná tě pošlu suším, hele. A nebo jde... Nejde to. Fuck. Budem doufat, že ti to nezabije tady. A je dobrý, co posunu dál. OK. A s tebou... Ono by to taky chtělo někde udělat nějaký perimetr, kdyby náhodou se někdo někde ukázal, hele. Taky nebyl marný. Ale můžeš to zkusit, co je vlastně jenom to, jenom rare, jenom modrá bednička tam je. Takže takhle no.
Oh. Jenom modrá bednička. Oh, sniper. Standing by. Uši? No teď je teda... Uši se může dostat pryč, ale musíme zabít tyhle ty šmejdy. Já nevím, jaký to má dosah. Ale... Tak to vyzkoušíme. Výborně. Sem by to šlo. Ne, to je furt za tři akce. Do prčíc. Bude to někudy někam? Půjde to někudy někam? Půjdeme, nepůjdeme. Tyjo, tohle. Počkej. Takhle to půjde. Jo. Za dvě akce. Takže třetí bude moc. Jo, a to bude. Jde to. To nám přidá ostatním akci. Tím pádem tenhle získal akci navíc. Může dorazit pistolí. 95%. Tohle. A tahle se může pohnout v podstatě kam chce. Výborně. A už ještě získal akci navíc. On asi... Nevím, jestli krýt spíš zadek. Asi jo. Uvidíme. Když tady spíš přijde odsaď. Tak, ty máš taky navíc. Ty si pojď sem do krytu někam. Paráda a uši. Hele, uši. Bude to teda asi hardcore, ale zkusíme to, jo. Za dvě akce vezmeš tohle a za dvě akce půjdeš dál. Já tě obětuju. Když budu muset, tak... Tak, evac point je tady. Sám se musíme dostat. Dobrý, možná splníme i ten optional. Když... Nechci říkat. Jo. Dobrá. Už ho můžeme přesunout, aby to vzal. Nikdo. Tak, tahle trojice by mohla jít teda sem. Docela hnusný bod tohle. Obejít se to úplně nedá nikudy jinudy. Tady rozhodně ne. Pošleme tam tebe s tím, že se můžeš když tak zde viditelnit. Když tak případně někoho odhalíš. Zatím nikoho, OK. Teď ti říkám OK. Má smysl úplně dávat. Naplno. Nechce se mi... Tebe potřebuji přebít. Počkej, dvě akce. Jo, on nemá na dvě akce. Jako má, může sem a pak přebije. OK. S tím potřebuji přebít, než někam vlezeme. OK. Cool. Ty máš nabito, přebito. Hele, pro jistotu, kdyby se tu někdo objevil, tak mu to napal krochnou přímo do kebule. Aj. Velitel je borec. To je docela dobrá láška, to bychom si mohli dát, ne? Velitel je borec. Sniper je. Tak, už půjde úplně do otevřeného prostoru, tady zkusí tyhle ty trošku pokuchat. Každopádně máme tu Sida, Sid má
granát, který by... Velitel je tupec. Je, ale ne tupec, borec metaliků. Borec, víš? To si špatně... To? Borec. Tak, já vyzkouším tohle z toho, uvidíme, jak to bude fungovat. Zoom. Hidden. Jasný. Je. Yeah. Ten se sotva dostane semhlec, no, tak tady budeme pěkně nakýblovaný. Co se dá dělat? Ne, granát chci. Nazdar metaliku, vítej, vítej. Můžeme to hodit, mrsknout úplně... Kur, někam to můžeme mrsknout. Je lepší dva zabít úplně. Ale tohle skoro zraním. Nebo skoro zraním, to docela jako dost... Počkej, kde to bylo? Jsem to ztratil. Je tam možnost dva zabít a jednoho fakt těžce zranit. Tady. Ideální. Nice. Lepší by to nebylo. Lepší by to nebylo. S tím, že buď si přebijeme, anebo... Budeme... Overwatchovat. A overwatchovat úplně moc dobře nemůžeme. Takže si pro jistotu přebijeme. Okay. Tak uvidíme, co udělají. A je, už jdou po tobě. Oh, wow. Počkej, zabije ho to bombardování nebo ne? Jo. Ne, ne. Tak, výborně. A teď se musíme dostat pryč. Teď je otázka. No. Tenhle taky schytal. Nevím od koho. 89% šance uši. Byla opravdu snadná střelba. Snadná střela teda. Ale tady bude jenom, tam jak jsou ty X-ka, tak... Nebo tam to bylo teďka. Ah, shit. Nebo se musím dostat až za tu čáru. Asi se musím dostat za tu čáru, co? Aje. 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 Já přemýšlím teďka, jak to udělat. My můžeme dát execute na něho. Problém ovšem je... Kdo to udělá? Protože ostatním dá akční body navíc. Nice. Ale mi to posune trošku dál, to je super. Tak. Jo, ona bude sice tady, jenže to jí moc nepomůže, protože má brokovnici a to nedělá zase takový poškození, nebo no, 10% šance na dálku. Já ho můžu trošku pocuchat pistolkou, spíš 50% šance, anebo, počkej, a co ty? Já ji můžu poslat ještě blíž. Hele, dva, a ok, toho dáme, toho rozsekáme. Dobrý. Toho rozsekáme. OK, doslova. Za kritický zásah ještě. Dobrý, tak tady musíme zůstat tady na tom hodně špatně. Já s tím můžu jít akorát dolů po schodech a to budu... OK. Zůstane tady. What? Počkej, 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 teď byl přímo... Okay.
Tady se už nedá nikudy jinudy jako jít, to je, no, to je na tom to nejhorší. Že on se dostane nejdál sem. Uši ho, to není dobrý. Já víc neudělám. Na, achievement. Jo, on fakt dopadaj. Tenhle to nestihne. Wow, on to stihne tak. OK. Krásné. A bude naživu? Jo, ten byl jenom sražený k zemi. To bych failnul tu misi, on musel přežít. Abych uspěl v té misi, to byla jedna z podmínek. Sid musí přežít. 7 to mám. Hele, tohle je super. Rare Expert Mag, tohle je hodně dobrý. 5% přesnost a jeden náboj ještě. A máme pár bedínek, to je krásný. Takže, akorát nevím, v rámci čeho tohle byla příběhová mise, teda to jsem si mohl klidně odehrát sám. To teda jako nebylo moc příběhový, upřímně. Co by mě ale zajímalo, a to jsme ještě neměli možnost vyzkoušet, neměli asi, že jo. Že když vlastně on jakoby je sražený k zemi a sám se dostane nahoru, nebo i když ho někdo jako oživí, tak má o jeden ten... O jedno tohle z toho míň. O jedno to poličko míň. V boji. Ale teď jsem si tak říkal, jestli se náhodou nepřenáší do... Jako, jestli to nezůstává, ale asi ne, protože někteří... Ten to měl taky, ne, ten to neměl, vlastně si to neměl. Ale někteří to měli. S bosem v boji. Nemohli jsme tam hráli my. Jo, vidíš to vlastně ten, no, to je ten důvod, proč jsem to jeden z důvodů. Hele, nový kosmetický věci. Bylo by fajn, když na to kliknu, že by se mi odhalili. Šest beden. Ty jsou dobrý. Uuu, 10% k maximálnímu životu a 13% helma. Nice. Swift, 10% šance, že získá... Jednu akci navíc. To je taky k ničemu. Mně se moc nelíbí ty věci, které se spustí jenom jednou. Jo, počkej, za kolo. Aha, OK, za kolo je dobrý. Ale je tam, není tam náhodou něco jako jednou za střetnutí. Myslím, že tam je jednou za střetnutí. No, je to takový, jo. 25% šance na kritický zásah a... Tenhle efekt končí poprvé, když zasáhne kritickým zásahem. Takže prostě jednou zasáhne kritickým zásahem a je bez toho efektu už? Taky divný. 40% z damage z kritického zásahu. A... 20% damage z Overwatch střel. A dobrý, okej. Tak, co jsi tam dal za misi mimochodem? AWOL, Rescue Mission, záchranná mise, to už jsme měli. Oni psali, to jsou vážně lootboxy? Jo, to jsou lootboxy. Oni tam psali v jedné recenzi, že ty misi se relativně opakujou, no, že to je, co tam někdo tomu vytýkal, že ta rozmanitost těch misí není zas až tak veliká, což teďka už vlastně jdeme třetí rescue misi po sobě, což je docela blbý. Jo, ještě jsem se chtěl podívat, než začnu vybavovat lidi. Ha, heavy. Hurá, konečně máme tady tohohle z toho, super. Rekrytujeme jednoho posledního heavyho. Tak já potřebuji trošku upravit asi. Heavy.
Tak, dostaneš 25% šance na kritický zásah, jo, tohle stane, 30 damage. 30 damage. Pak co tam bylo? Pak tady byl zásobník. Dva náboje navíc. 7% přesnost. Teda jestli tady můžu dát někomu jinému náhodou tohle 100 ušáků. Ne, na tohle asi ne. To je vyloženě na ten kulomet. OK, tak nic. To je recoil adapter, tak tam to nikde jinde není. Dobrá, takže přesnost zvedneme. Tady máme hlaveň 10 damage. Jo, 10, buď to dáme čistě 30 damage navíc, což je jako pěkný, anebo dáme 10 damage navíc. Což nám teda jako výsledku sníží teďka damage opět, ale přidá to disrupt, což sráží ty cíle jako dozadu víc. Víc je odráží. To je fajn. Takže to tam dáme k němu. Marcello, počkej, proč to tady svítí? Hele, tady furt svítí, jakože tady mám něco novýho a tady nic novýho není, ale to je takový bug. Tady mi to docela jako triggeruje, že mi říká, že tady něco novýho mám. 3 evasion optics, 3 kritické šance zásah. Dáme mu tuhle special helmu. S tím ale, že já helmy nezobrazuju moc, jenom tady tomu jednomu jsem to nechal jen tak pro srandu. Tak, boty, tady by měla být taky nějaká novinka, sleek. The first time this unit moves, it gets... on se moc nehybe, zase to je spíš právě ta výhoda toho heavyho, že on by měl... Nazdar Dead Ghoste, že on by měl spíš zůstávat na jednom místě, co nejdýl to půjde. Tak a tady máme Onyx Shell, on má Onyx Shell. 5% evasion, úhyb, all damage dealt received by this unit is... Oh, všechna damage, kterou on dělá a kterou i obdrží. Jo, obdrží taky. Je zvýšena o 7%. Jo, dobře, Dead Ghoste, dobře. Co ty? Ne, necháme tohle být. Tak, to je jedna věc a... Nasadíme si... Co by tak mohl takovejhle heavy... Něco... Já se furt bráním těm křiklavým těm, ale... Jsou docela pěkný, to jo. On má chromovaný? Že to tak svítí? Ne, dáme mu tohle. Já jsem si říkal, že bych si je mohl barevně odlišit, jako výrazně barevně odlišit. Což by bylo na bojišti mnohem ještě lepší. Až na to, že jsem si domluvil lolko tak dobře. Jaj. To je, lidi jako z nějakého důvodu trpějí neskutečným sebemrskačstvím, že hrajou neustále lolko. On má chromový, ne? Určitě. Ne, gunmetal má. Chromová asi bude zářit trošku... to je hnus. Gunmetal vypadá dobře. Že lidi furt trpějí takovým nějakým sebemrskačským syndromem a furt mají potřebu se trápit v loulku. A to je jenom tady ten kousíček. Jaj. No, mi to můžu dát ještě nějaký vzor, ale to zrovna prdím na tohle to. To je fešák, no to je krásný. Co se mi líbí, tak je ta možnost tady tohle z toho. Hele, nový, my máme nový čapky. To radši ne. Baret, dáme mu baret.
Vy odemykáte postupně, jak se to, jak se probíjíte v té kampani. A mohl tam být ještě nějaký odznáček na tom baretu do prkínka. Je, nový ty, nový brýle. To se mi vždycky líbilo v těch filmech z Vietnamu, jak tam byl vždycky nějaký týpek, který měl takový ty silný černý brýle. Vždycky tam byl někdo takovej. Dáme mu, bude bez voka. Tak, má nějaký jizvy na ksichtu, to je dobrý. Máme nějaký nový trička, bych docela bral i nový. Tak, a... Jo, to nemáme nic novýho, to máme jenom tohle, to ne. Dáme mu nějaký novej, supervej, ale zrzek, to musíme změnit. Teď nic netrefí, nepotřebuje dvě oči, stačí mu jedno. Pořádný knír. To už tam mám jednou. Už taky mám. Kolik já potřebuji nový fousy. Dáme mu krásný knír. Blaškovič z Wolfensteina. Dáme mu krásný knír s tím, asi ne, fousy, s tím, že bude do černa. Jo, a ty vlasy asi taky změníme. Dobře, svítají skrz tu. Tak. Yes. Ty máš, Nikol má, co má? Overwatch střely získají 20% damage. No to já... Ona ale do té Overwatch moc nechodí. To já nechci, jako aby byla moc v Overwatchi. Jo, počkej, on má ještě, jo, ne, to jsem všechno udělal. To mi tam prostě vyloženě sejří a bude mi to sejřit. Who support, no, toho nechci moc. To by, počkej, co, proč má who support, ten zásobník? Jo, to já můžu dát sobě vlastně. Ne, já už tam mám jeden. Necháme si tohle, dobrý. Sid, ty máš hlaveň, Swift. To si necháme, tohle dobrý, tam je tady uši, co ty máš novýho, 40%, jo, výborně, máš lepší ještě, tak to je krásný, Scout, Rory, dobrý, asi dobrý, tobě dáme teda ještě skilly, tak máme Heavyho a já jsem chtěl toho demoličního, takže půjdeme zase demoličního, to je ten ta explosive shot. A distance explosive damage is increased, jasně, zvedneme to. A ještě dva bodíky můžeme. Jasně, přesnost a jasně, takhle půjdeme hnedka pro větší damage. Nemáš někoho volného? Jsou volní, spousta volných. Nikdo si nic to nežádá, tak mají smůlu. Zatím nebudu nikomu dávat ty věci ještě. Proč to tady furt svítí? Tady nic není. Co to mění? Oh, to mění ty, už vidím. Jo, jednotlivý tyhle ty. Co já vlastně umím, nebo to se čeká až na třetí level? Ne, ty umíš, ty máš ty rychlý prsty, to znamená, když někoho zabiješ tou střelou, tak automaticky si přebiješ, co se hodí. Kolikrát to člověk udělá, ani neví jak, že jo? A můžeš mi někoho dát? To ti můžu dát někoho, tak třeba ti dáme Roryho scouta. Blablabla. Tak, Rory Dead Ghost Wild, divoch. Dobrá, takže to je tohlensto, no víc toho tady asi neuděláme, takže pojďme na misi. Eivol budeme zachraňovat zase, kdo tam je povinnej? Ona je povinná, ok. Mikael, takže už ji, bohužel. Já můžu jenom ve dvou,
specializace na Huntera. Hele, to teďka nevím, ještě, pak na to mrkneme. Já nevím, jestli vzít Nikola, anebo vzít toho novýho. Ty jo, ale nechci zase přijít o Heavy, jo. Marcello, Dusty Hartman. OK, tak vezmeme. Uvidíme, zkusíme.